už zvoní budík, já jsem ještě unavená. Přece ještě není 7:30, nebo jo? Oh, no dobře, tak budu muset vstát. A ještě venku tma, dítě, úplná noc. Já vůbec nevím, jak to Martin dělá, že může vstávat v 5. No, nejdřív půjdu na záchod. Dobrý ráno, mami, já mám hlad. Emi, prosím tě, nekřič. Ty ostatní ještě spí a já jsem na záchodě, nemůžeš jít ven? No, tak jako maminka od 3 děti nemám jedinou klidnou minutu. O, jak to vypadám. Zapomněla jsem se včera odmalovat. No, nejdřív se trošku upravím. Tak, teď tedy všechno vypadá dobře a probudím děti. Mami, já probudím Juliana, můžeš jít se mnou? No, tak si to užij. Emo, ale přece nemusíš lézt němu do pokoje. Juliane, vstávej, Juliane, školka. Oh, Emo, co tady děláš? Vylez z mojí postele. A vůbec je ještě úplně brzo. Emo, Juliane, už se můžeš nachystat do školky. Já jdu probudit Hanku. Mami, počkej. Hanko, už jsi vzhůru? Hanko, vstávat. Haní, vstávej. Už je po 7:30. Musíš do školy. Jo, já už jsem vzhůru. A nemusíš tady tak křičet. Mami, už můžeme udělat snídaně. Já mám strašný hlad. No, samozřejmě. Tak jsme probudili Juliana a Hanku a teď jdeme do kuchyně. Tak, rozpečeme housky a ty už můžeš vyndat věci z lednice. Jo, já si jenom musím přinést tu židli. Jinak na to nedošáhnu. No, to vypadá dobře. Díky, Emi. No a konečně už můžeme udělat snídani. Tak, a teď máme všechno nachystané, tak přivedu Hanku a Juliana. Hanko, Juliane, pojďte, máme snídani. No, to ještě chvilku potrvá. Udělám si kafe. No, vy jste teda dneska rychlí. Dobrý ráno, já už jsem všechno snědla, už na vás nic nezbylo. No, to je teda vtipný. Každý ráno stejný vtip, Emo. No, tak můžeme začít. Tak si sedněte a všechno máme nachystané. A super, ty housky voní. Tak, a co se vám dneska zdálo? Něco pěkného? Co říkáte? No, tak já jsem byl v nákupním centru a tam byl nějaký dinosaur a já jsem si ho vzal domů a on se semka nastěhoval. To bylo teda celý divný. No, mně se zdálo, že jsem bydlela v zámku jako pro princeznu. A měla jsem i princeznovský šaty. A mně se zdálo, že jsem se koupala v čokoládovém pudinku. To bylo hrozně chutný. No, vy máte tedy ale představivost. No, mně se nezdálo dneska nic, nebo si to nepamatuju. Tak si jděte vyčistit zuby a já tu uklidím to nádobí. Tak, vy dva. Máte všechno nachystané do školky a do školy? Všechno v baťušku? Jo, mami. Jo. Ale kde máme svačinu? Ta je v lednici. Už jsem vám to nachystala včera večer, tak si to tam jenom vezměte. Díky, mami. Jo, díky. Tak, a ještě pusu. Mua. O, ne. A pro tebe taky, mami, musí to bejt. Mua. Tak, a poslouchej Hanku. Ona tě odvede do školky. Tak, mami, a teď už si můžeme v klidu hrát. No, a já se teda půjdu vysprchovat. O, to je krásně teplý. A když mám trošku víc času, tak si udělám pleťovou masku. No a myslím, že dneska to zvládneme s naším programem. Mami, nechci si se mnou hrát, to je nuda, prosím. No, proč ne? Ale musíš ještě chvilku počkat. A ne, u nás je zase strašidlo, pomoc. No, Emo, já myslím, že tak strašně taky nevypadám. Ona se pokaždé vyděsí, když mě takhle vidí. A teď by si na to měla už zvyknout. Ale podívej, Emi, to je přece jenom maska. Emo, už jsem si to sundala, můžeš se sem vrátit. No, a takhle tedy vypadá moje ranní rutina. Budu nejdřív ale muset teď zase najít Emu. Někde se určitě schovává.